zpátky v novém videu a dneska budeme hrát tady zase s Matějem. Ano, vím, že v jednom videu jsem říkal, že to je absolutní píčkus a že už s ním nebudu natáčet videa, ale z nějakého důvodu jsme se udobřili a můžeš pozdravit, Matěj? Čau lidi. Dobrý. Matěj, teda, my jsme se teda udobřili, prostě jsme si řekli pár věcí a udobřili jsme se, takže budeme zase natáčet videa tady s Matískem. Dobrý, a dneska budeme hrát Quarantine Border. Myslím, že já jsem já si myslím, že tohle, jo, já vím, co to je. To je kopie z jedné hry. Já si myslím, že ono se to jmenuje nějak Quarantine Zone. A ona to je kopie. Jo, už vím, co myslíš. Už vím. Že to je kopie z té hry. Ne, teda obráceně. Vlastně oni tady přijdou. Obráceně. Že teď ta hra je kopie. No já vím, o čem to je, protože já to mám na počítači. No, já jsem to viděla jenom na YouTube nějakého. Pick up phone. Já bych asi dal začít tutoriál. Dobrý. Okay. Welcome to your new job. Já budu číst to. I'm here to teach you the basics. Ok, on nás prostě naučí ty normální věci. First off, na začátek, ok. There are three main things you do to an entrant. Absolutně nevím, jestli jsem to přečetl správně. The first two are quarantine and accept. Jo, tady máš tlačítka. Jestli asi ty vole dementy acceptneš, nebo je pošleš do karantíny. They are placed to the right of the checkpoint. Jo, tady. A mezi tím se můžete čumět na matě, jak se točí. The last we'll get to that soon enough. Okay. Here comes an entrance now. Yeah. A jako aby se přiznal, mě se ta hra ještě nenačetla a ho nemůžu vidět. Já nemám nic, vole. Mně se ta hra pořád ještě načítá. Proč je tak malý bojec? Bráško. Počkej, takže já bych se ho zeptal na nějakou píčovinu. Jo, je ok. I'm fine. No nejsi, vole. Check. Děláš si ze mě prdě. Takže, jak se tyhle sračka hraje? Počkej. Jo, UV scanner, temperature reader a hard monitor. Myslím, že to nestojí fucking Robuxy. No počkej. No dobrý, já jsem sebral to. Ty věci, které potřebujeme. A Já mám nějaký temperature. Já nevím, jestli 37. Mně to říká, že je čistý od nějakého důvodu. Nil. Je nemocnej. To tady. Fakt nemocnej. Tady to má clean. A tady, počkej. Prdele, já na to klikám. Dobrý. Tak ti clean. To co? Druhá noha, clean. Takže on je jenom nemocnej na hlavě, vole. Nebo to je aspoň, co mi ta hra fucking říká. Jako tep má v pořádku, nevím, že by nějak něco měl špatně. Ty vole, hej, ale 37 stupňů, on je jenom nemocnej asi. A teď ten týpek... Máme ho pustit? Ty vole, já bych ho nepustil, vole, co ti je? Já bych ho asi na chvilku dal, nechci být na tebe zlej. Já bych ho asi, jako na jeden den bych ho asi dal do a potom bych viděl, jak to s ním jde. Protože teď nám to jenom říká, že jako je nemocný a má teplotu, takže to je všechno. Nemá nějakou extrémní teplotu. Jo, aha. Tam u mě funguje jenom accept. Jo, aha, to my jsme asi měli acceptnout, dobrý. Next step. What do you do when you're infected? Zabijeme je, ne? Zastřelíme. Use the tools next to the... Kámo, to je
To je Filip. Ty vole. Proč tady máme naši... Jestli nevíte, kdo je Filip, tak já si myslím, že už jsme s ním natáčeli jedno video. Ale... Je to Matějovo velký kámoš, ale před pár dnama mi řekl, že to je absolutní kokot. Nebo zrovna dneska jsi mi to řekne, že je úplnej píču. Ano, je to kokot. Protože... On je v píči na srdci a ještě na svý levý ruce. Já bych ho dala karanténu. No jako já ani nevím, jestli nám ta hra vůbec to dovolí, ona nám nedovolí vůbec nic. Jo, asi ho máme zabít. Vidíš tu explode? Okay. I'm chillin', no ty se moc nechilluješ, vole. Počkej, dáme remove heads. Ty pičo. Tam jsme udělali Filipa Plešoty. Remember your tablet is your wife. Oh! Jo, takže tady můžeme... Matěj? No? Když máš vpravo nahoře, máš napsáno index. A má... Tam to jakoby poznáš, jakoby to... Kámo! To je. Tady se nějaký bonus zjevil. Kde, vole? Tady. Na tom místě, takhle na mě čuměl. Okay. Já bych asi expounul toho dementa. Ty vole mi nemůže... Počkej. Hej, dobrý, máme ho prý dát do karantény, protože tady accept nefunguje. A tohle budeme dělat po celou hru, ty vole. Here comes another, okay. Jo, Okay, no. jo, to je můj kámoš, no. A já si myslím, že tady se mi budou obrazovat jenom moje kámoši. Protože já jsem prakticky udělal tu hru. My arms are stinging. Takže ho bolí ruce, nebo jako, že ho jako štípají ruce? Má je clean, ale. Ruce má clean. Co hlava? Nám to říká, že ho máme eliminovat, bro. Ty vole, hej. Don't shoot. Kam... Jak Boris odletěl. Odletěl, ty vole, chudák. Jako to jsem mu moc nepotřeboval jako udělat. Dobrý. Teď máme jenom poslouchat. Good luck tomorrow, won't be as easy. Ne! A jako můžeš myslet, proč tam leží ta mrtvola tak dlouho? Jo, dobrý, zmizela. OK, tak... Hej, jako aby se přiznal, tohle není můj kámoš. What the fuck? Jak vypadá, ty vole, to je strašný. Počkej. Matěj, uhni. Kámo, hej, na hlavě je Nil, takže mu není dobře. Ty vole, hej, ale je Nil skoro všude. Počkej, já se zeptám nějakou sračku. I'm not sick, ty kámo, jo, nejseš, jo? Kámo. Dole. Co? My jsme ho neměli eliminovat, sorry Matěj. Kámo, nevím tam, kde máš kamaráda Kejsou. To je, protože tam Kejsou. Uvnitř. Vypadá jako v pohodě, nevím, jako jestli je nějaká infekce na to, že je černý. Já se podívám. OK, clean. OK, clean, no. Jo. Neil, on je Neil. Kamo, co je Neil? To, že je nemocnej. Že mu není dobře. I'm not sick. Já se jenom dívám, jestli jako mu je špatně nebo něco takového. I'm good. I'm chilling, OK. Ej, tak teď ten týpek není nemocný, já bych ho acceptnul asi. OK, 37, to je dobrý. Já se ještě podívám na jeho BPM. Tak BPM asi nefunguje.
Ale já bych dala do karantény. Jo, ten ne, vole, když je v pohodě. Okay, no. Týpek, jakože týpek má jako v pohodě, týpek má v pohodě to, puls. Máme accept. Jo, je to správně, dobrý Matěj. Není to... Okay, Tomorrow. Hey there. Yes, you look bad now. I look bad now, okay. I'm alright. Počkej. Uvidíme, jestli nám něco bude říkat, jestli bude třeba to. Jestli bude... Já zatím dám UV skener. Teda skener. Jo, je čistý. Hej, ale mně nefunguje to PPM, vole. Já funguje 94. Spojebal, ne? Já se podívám na to. Kámo, je Neil na hlavě. Na hlavě mu není dobře. Tam je clean na tom. Na břiše, nebo jak to mám kurva říct. Já si myslím, že mu je jenom jako, že se jako trošku jako asi motá. Protože jako všechny končetiny má jinak v pohodě asi. No, ten je v pohodě. Týpečko se jenom asi motá hlava. Ej, necháme ho projít? Asi jo. Jakože tohle bude relativně docela risky. Jo, máme to správně. To je. No dobrý, já mu asi najdu burger, který leží tady. Ej, počkej, to mi nic. Shrimp Alfredo. Jo, asi Boris jenom chtěl burger. To bylo divný. Co to do prdele bylo? Slyšel jsi to, Matěj? Co? Já jsem slyšel takový divný zvuk. Ej, počkej. Ne. Co má v píči ten peče? Ne, kámo, do karantény i hned. Počkej, uka. Protože když ty půjdeš do indexu a půjdeš opět dolů, tak tam vidíš, že když jakoby má ty ruce takhle jednu dozadu, jednu dopředu a i ty nohy, tak je do karantény. Uka. Kde to máš do hajzlu? Pět dole a uprostřed. Ty vole, hej, ona je... Pod tím go. Ale ona je manekína, vole, ona ani není člověk. Ne, kámo, karanténa. Ale to je manekína, to není člověk, Matěj. Sice je to sice špatně, ale nezajímá mě, že to je špatně, protože Borina je manekína, vole. Ale kámo, měla jít do karantény. Jo, já vím, promiň, Matěj, ale jako je manekína, jo. I look bad now. Znamená to něco, když to říká? Kouknu se. Mně přijde, že v pohodě. Počkej, ještě to dám. Počkej, jdeme ho to. Mám pořád tu shotgun, dobře. Pohodě, na břiše. Na hlavě taky. No, ten je v pohodě? Jo, ten je v pohodě. Jakože ne, kámo, na pravý ruce něco má. Ukáž. Je Neil na pravý ruce. Dáme karanténu. Nebo na naší pravý ruce, vole, on má levou tady ruku. Já bych ho asi zatím dal do karantény. Jo, karanténa. Hele? Ty vole. Dáme to znamená, když je nemocný, tak ho máme být tam. Uvidíme, no. I'm fine, thank you, okay, uvidíme. Je Neil na hlavě. Není mu dobře na hlavě, ale jinak asi ostatní má clean. A můžeš se ho přestat ptát. Počkej, ten bugám. Jo, 37, to je dobrý.
To jako nikdy nevíš. Jo, tedy v pohodě. Že má jenom píči na hlavě, ale já si myslím, že to je asi v pohodě, ne? Nevíš co, sívni. Tak ty si ho zastřelíš. Já bych ho... Jo, Matěji! My tady celou dobu máme tablet, vole, koho máme zabít? Prdele, vole, my tady celou dobu máme tablet, vole. Vidíš si to špatně. Dobrý, máme to správně. To do prdele je. Je zelený. Počkej. Prdele, já jsem to ne... Ještě nestřílej. Karanténa. A proč? Je to zombík. Tady má jít do karantény, tady to ukazuje, že info. Jo, že jo. Počkej, ještě nic nedělej. Už má do prdele jít ale do karantény, je zombík. Počkej, teď nic nedělej. Musím něco vyzkoušet. Se jenom podívat na ty doky. No jasný, mají do karantény. Karanténa. Karanténa. Já být do karantény. Jo, kámo, takže my tady máme eliminovat jenom, vole, ty typy, jo? A... You better not damage those, fuck you. I'm not the Adol? Co ty myslíš, Adol? Dobrý, Matěj, ty mu checkni temperature a já se podívám, jestli je jako to. Jestli je někde jako, jestli mu je někde špatně. Taky má 37, to je dobrý. Taky v Já pohodě? mu můžu to vzít. Dobrý. Jo, ten je v pohodě. Fakt? Ještě se kouknu. Jo, ten je asi v pohodě. Jo. Ještě se na něco se... Na něco se to. Jo, dobrý, můžu jít. Ten je v pohodě. Tak běž, braško. Yes. Matěj. Špatná zpráva, Borina mluví jako zombík. Jak to? Ale, kámo, kdyby jsi slyšel, co teď řekla, kámo, ona k nám přišla a řekla, můžeš se klidně podívat na video, až tohle jako uděláme, ale kámo, Borina řekla, OK. Ale... Dáme jít do karantény? jakože já nevím, počkej. Jsi třeba nejinak postižená, vole, tím. OK. Hurt? Ne. Jo, tak já bych jí prostě jenom poslal do karantény. Jakože, jako, já nevím. Počkej. Hej, mám poslední test. Co se řekla něco jako, já si myslím, že ona měla jenom sračky, ty vole. Já bych dal exe, to jestli to posereme, tak to posereme. Matěj. OK, no. Nebo já půjdu pod tvým. No, Matěj, vidíš. A? Buď je zombík. Surveillance accepted. Infected. Ty vole. Jo, dobrý. Máme Dčko. Máme Dčko, no. Skoro 6200. Pořád aspoň nemáme Fko, takže dobrý. Můžeme se podívat. Kámo, to byla teprve noc první. A už natáčíme 20 minut. No nic. OK, co je tady? Grab to weapons. Hej Matěj, neříkám nic, ale je špatný, že teď máme oba dva zbraně. Nebude fajtění? Hej jo, já jsem hrál tu hru a já si myslím, že každou noc vždycky si tohle musel dělat. Nebo každou druhou. Ale my teď musíme... Počkej, oni jdou i odtud. Ty kokot.
Ty pičo. Whip. Bacha, jde po tobě, kámo, já to nechci. Kámo, tak ty jsi svýho příbuzného. Museli jsme. Matěj, museli jsme přežít. Já proč si musel zabít kámo křička, který byl kámo Goku? Vale, To bylo morče. Takže Matěj, ty musíme prohledávat to. Backpacky. Já bych to Já bych dal skip. to skipnul. Ne. Oh. Green beana? Okay, check back. What the fuck? Kámo, co to do prdele? Ej, tady má... Kámo. Proč tady máš skurvenýho dinosaura? A tygra ještě k tomu. A 2 tygry ještě k tomu, ty vole. Confist. Kámo, co to znamená? Confist. Že to sebereme. Že to máme sebrat. Já jsem sebral zbraně, protože máme sebrat zbraně a ještě suitcase. Což žádný suitcase tady nemá, ne? Kámo, Ne, nemá. Já dobrý. Asi v pohodě. Matěj, máme tady nový to, takže musíme eliminovat Void, což nevím ani, co znamená, Frozen a Gargoyle. Void je něco prostě srstný. Já se rovnou podívám, co znamená. Kámo, co je Spores? Co je Spores? Spores? Kámo, čekni si to, vezmi si ten úvod. Ne, Matěj, my nemáme eliminovat, který mají Spores. Ne, čekni si to. Já ho dám do karantény, protože tady nám to říká, že nemáme eliminovat, který mají. Počkej, Míšo, nic stejně nedělej. Matěj, Kámo, vidíš, co z něho jde? já vím, že to jsou Spores, ale my nemáme eliminovat, který mají Spores. Ještě se kouknu. Takže ho máme dát do karantény. Jo, karanténa, že fakt jo. Dobrý. Karanténa. Já si backpack. A žádná mina tam. Co jsi chtěl dělat s tou minou? Greetings. Amor. Check back. Okay. There's nothing suspicious, proč tam má do prdele. Test. Můžeme si, proč tam má celý auto, vole, ten dement. Míša, pojď sem. Čemu co v tom měl, bro? Kámo, myčka, auto. Tady má do prdele myčku, ty vole, a auto, vole, celý. Já bych mu tohle nechal, to už stačí. Kámo, jako... Myčku bych mu tam nechal. Dobrý, všechno jiný mu tam necháme, já jsem mu sebral nějaký to, zbraně, který mu, vole, který může ublížit lidem. Clean je clean. Počkat, ještě to zkontroluji na ruce. Proč to nemůžu na to kliknout, vole? Ano, fungují. Ne, pojď. Ještě srdíčko. Jsi hajs. Kámo má 85, ale to je pořád v pohodě. Počkej, zeptáme se ho. Bráško, ty nejsi fajn, ty nejseš OK, vole. Jakože já bych ho dal do karantény, protože má teplotu, vole, normální. Nebo jako normální bych úplně neříkal, protože když máš, vole, 87, tak to není úplně v pohodě. Ale nemáme ho eliminovat, takže Matěj? Co rozhoduješ teda? Já bych ho dal accept. Co tady? Počkej. Když to je v pohodě? Já bych dal accept. Když to je v pohodě? No dobrý. Let's go. Počkej. Tak to jdi do... Kámo ne, já to evoluju. Matěj, proč to vývoješ? Má nebudu jako číslo. I look bad now. No ještě fakt super, ještě tohle, no to... Matěj, ale jako ne, já to vyřeším za tebe celý. Tak. Matěj? No.
Tady má, jakoby neříkám nic. Já mám myslí, že to je jako maso. Jo, ty vole, já jsem vlastně na maso úplně zapomněl. Hej, ukrádáme to pro jistotu, jo? Takže bráško. Kámo! Is it cold here or just me? Dobrý. Ej, da. Čo? Můžeš mi si prostě tady teď rozplácel na zem. Já už se reálně třeba začínám bát od té hry, vole. Ok, já si pro jistotu to vyčeknu. To bylo hodně divný, Aby aby si všechno. Ne, tak počkat. Ona má Do karantény. Ona má na sebe nějaký tvoje tentacles, vole, nebo něco takového. Do karantény instantně. Jakože nechápu, proč se, vole, před náma rozprcala na zem. Better Check back. damage dose. Koho to zajímá, že to nemáme, vole, to odemírnout? Ok, tak tohle už je moc sus. Co tady dělá ten mozek? To je maso. Kdyby prostě si do baťou dával mozek. I kámo, proč z toho papíru jde toto? Matěj, to je z toho dinosaura. Aha, dobrý. Kámo, já bych mu odebral i ten koláč. Jaký skurvený koláč, ty vole. Já odebírám ten koláč, protože já nechci riskovat nějakým stupidním. Dobrý, na hlavě není nemocný, to je asi ta nejdůležitější věc. Ej. To je asi ta nejdůležitější věc zatím. Ok, je všechno. Asi je to, Okay. dáme accept, ne? Jo, já bych dal já bych dal AC. Prosím. Dobrý. Oh yes, let's go. Kde to je úplně ten stejný týpek? Jdem vůbec. No, asi v pohodě. Is it go or... Asi v pohodě. Jo, dobrý. Kámo, počkej. Ne! Správně, Matěj. On řekl, is it cold here or just me, což znamená, že mu byla zima. No. Proč mu nemůžu zapryč toho head? There's nothing suspicious. No tak, jdi do... Má na sobě acid, ale máme ho prej dát do karantény. Dáme ho karanténu. Karanténa. Vypadni. Dobrý. No. Nevím, proč ho máme dát do karantény, když má, vole, na sobě... Okay, takže... Takže nevím, proč tady má, vole, hej Matěj, můžeš mi říct, proč tady má 2 měsíce. Kam může být Gru? Z Mimonu? Ne, to není to. Jak se jmenuje tam ten oranžový debil, jo, Vektor. No, Vektor. Vektor. Jako mně se zatím ukázalo, že je nil a nil. Ty vole. Kámo, proč se Boris toho nebojí? Bojí, když ti říká I swear I'm innocent. Okay. On celebrity. Okay, Za mě je dobrý. No nebude dobrý, vole. Kamo je nil, ale jako jo. Dobrý. Nazdar. Ok. Chill. Check. Ok, co tady máš? Ok, mozek, tak to si dej. Kámo, suitcase, pryč. Jo, stupky. Dobrý, tam byl Asi v pohodě. Vole, má tam celý auto, ale to je jedno. temperature gun. Dobrý je nil. Jo, velice v pohodě, question number. No jako 94 heartbeat, jako nevím, ale v pohodě. Počkej, 94. Kámo, Jako, tady to píše,
Já jako většinou, když hraju Geometry Dash, tak mám stejně. Kamo 95, já nevím. Ten má 83, vole, ten je v pohodě. OK. No na se jenom dýchá, vole, nebo něco takového. No, dobrý. A my už začíná být dobrý, ty vole. Ne, tak to je karanténa. Ty pičo, dobrý krystal, hej, ale dobrý Musím krystal. řeknout. Dobrý krystalky, ty vole. Jo, karanténa. Já z nějakého důvodu, Proč mi nejde zmáč? mě taky Nejde zmáčnout. mě taky, ne vole, my máme to, my máme plnou. My máme asi tu karanténu plnou, vole. No, počkej, ještě jdeme čeknout web. Ty kokot. Jo, on možná nikam nemůže dostatečně. Jo, my ještě musíme čeknout bag. Dobrý, já posílám do karantény, vole. Nazdar. Zbal si pytle a jdi do prdele. OK. Já nevím, jestli... No tak to můžeme si mu sebral obliče. Já nevím, jestli ten obličej je jako dobrý. Teď ten debil tady má 2 nože, vole. Počkej, je v pohodě, že nemá obličej. A já bych řekl, že to je manekína. Proč? Protože- Není. To jsme mu sebrali obličej. Já víš, co tam mohl mít jako prostě oblečení. Mohl mít oblečení jako obličej, ano. Je Jako mil, prostě akcesory. na hlavě je mil. To ukaž mi svůj heartbeat. Jakože já ani nevím, vole, jestli ho máme dát do karantény, protože teď ten týpek jako mi přijde, vole, že je jako divnej bez obličeje, jo. Hej, risk je zisk. A dobrý. Dobrý. Asi jenom bug. Co to do prdele? No tak, tady máš hodně věcí, co musíme odebrat. Toto pryč, toto pryč. Jo, tohle už má v pohodě. Jo, to je v pohodě, že tady má celýho tygr. Ej, s ním není něco v pořádku. Hej Matěj, Matěj, my už natáčíme 35 minut. Já bych to v 40 ukončil, ale Jako jo, kámo, karanténa. já bych dal posledního člověka a jdeme na a to. A je žlutej, vole, jako divně, ale nevím, to je jenom to. Dobrý, prostě karanténa. A dobrý. No dobrý, já bych to tady už ukončil. No OK, no. Takže lidi, doufám, že se vám toto video líbilo. Bylo to o hodně delší, než jsem čekal, že to bude. 34 minut natáčíme, to je hodně. Ale doufám, že se vám toto video líbilo. Se zpátky s Matějem. A mějte se krásně a čus.